mobilní telefon, by si měl přijít jeden chlapík, co ztratil, je na hlavách, končí. Jinak byla služba na Váriolínu perfektní. Šalinách a nikdo to nemá. Sídačový, Nokia. Nokia. On se asi ozve, tak potom se ti musí podepsat na své jméno, když jde to. To není nějaká ostuda. Ty jsi sídačový, tam se napíše, že bude zráne. Si tam traši, si tam traši. Neboj, dám ještě do toho ten večinák, přizdraj. Ne, já jsem teda začínal. Jo, dítě, ten tramvaj. Tramvaj, tramvaj, hned, to je to.